Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. Slyšíme se? Ten bonfire musím ani zapínat, že? Když nemůžu. Hej, normálně, co se dojebal, jak cíl, ne? Jsem zabil porca a držím tu kostičku. Jak máš Sekiro, víš, že se natáhneš ty vince a vesnu se Estas. Zás do piče! Thank you.
Pošli mu odkaz, vole, ja hraju. To bude špatné, ty vole, to je úplně neovládání, jak se kryjou. Skapu hned, už to vidím. Čest, čest. Ještě já tam neskočím. Budeme ho zajebat. Hej, já budu mít takovou tendenci každý útok bránit, já už to vidím. Nejdu na depriver, vole, nejsem chuj. Ale to je na hovno, že... A jak máš Bloodborne, nebo je... máš Sekiro? Tak oni vždycky to ovládání udělají jinak, nechápu, proč to nezrobí jednotné prostě. V jedné hře se ten quick item dává trůhelníkem, druhé kostkou, třetí šipkou nahoru. Já nemám TS-ko na mobilu. Že mi se zapnul čas. Mám zapnul čas? Tak počkej, já zapnul čas. Mám schodou náhod tady. Hned vedle. Nejdu sos, hej, přestaň kurva. Machruješ, vole, bo hraješ Dark Souls furt, ale. Ty čo. Ačka se. Ne? No dobré, tak jak chcete. To zase budu půl hodiny jenom tady na tom stromě. Odejbě ma. Já tam musím jít, tam je Estas důležitý. Ne, to je Warrior, kámo. S tím jsem to projel poprvé. On má všechno. On má život, staminu a i sílu. Hej, to je kokotina. Půjdem hodinu. Dobré, mrdám na to, já stejně neumřu, tak nepotřebuji Estas, ne? Naproti? Ale až jak se odrazím, tak musím doprava, ne? Tak. Takhle, tak. Čo, ale naproti, vždycky si naproti jemu, záleží jaké strany se postavíš, vole, ale vždycky jsi naproti, když mu stojíš čelem přece. On je tlustý, on tam nevyskočí.
chutina, vole. Počkej, já si vezmu druhý ovladač. Jsem tu zpět. No, však to bylo ovladačem. Ale, no, ty vole! Ty, já si to musím předělat asi. V Sekirovi se to tou kostičkou mačka. Já budu vestovat tolik a stasu, já už to vidím. Já si myslím, že největší problém bude ten, že vlastně celou dobu budu mít Ember, takže pořád mi bude, vole, napadat nějaký ten invade. Ale dal jsem si offline, já jsem debil. Bo jak by si došel hned do Anor Londo, tak by tě hned zajebali. Já s tím budu opatrný. Za potifem by tě rozjebali hned. Já si myslím, že... Kdybych se, dejme tomu, dostal, až nejde tak daleko do té hry, tak... by bylo... Aldridge by byl to, kde se rozhodne, jestli se to, jestli to dá nebo ne. To, ty vole, ty šipy, to tě dojebe hned. Takže Aldridge je takový, s kterým... jako tam je problém. Hej, čo, Urbi, ty to robíš tak, já bych tě chtěl vidět normálně. Jasné, když máš 3 samony. Vlastně samony v celý gang. To je Pontiff, no. Čo to, jako Pontiff tež, ale Pontiffovi jde dát pery. Kapeš, a co máš? Tak. A do prdele zase vysnu ten Estas. Co to není ten deflect, ty vole? To bude trvat dlouho, než se to zvyknu. No je to, že jestli se to nepovede, tak zítra tam repete. Ale já vám říkám, jestli to povede. Tady nejde. Dobré. Já skápu tady na těch půl koksách. Ej. Mu nejde dát pery? Počkej, to si musí nasvědčit docela důležitou věc. Ty vole, to je úplně něco jiného.
A, pojď. Pičovina. Ale, ne. No nic, no tak tady bude problém asi. Tak to dost na piču. Jo, však jdu. A já fakt nemám zapnout ten TeamSpeak. Aby vás chtěl slyšet vaše reakce naživu. Ale binokulář musím mít. Počkej, jednu zajebat tu toho dole. No pojď. Tak na piču, vole, tam máš ten deflekt a tu to nemáš. No dobré, asi mutnu mikrofon na TS-ku. Když ne, to je hovadina, to se budu mít potom dva zvuky, ne, to ne, tak buď takhle, nebo... Nebo vůbec. Dobře, máme klíčový item. Stačil jsem další život. Já si myslím, že já skápu kochotinou, že třeba já nebudu v katedrále, tak spadnu. Tak kochotinou umřu. Chápeš od roboty ten čart? To se nedá ani překrčit, hej, tu ne. A bože, to mě jebe. Ono je o tolik propracovanější, ten Sekiro, co se týče jakoby toho stylu hraní. To je jiné, to je úplně jiné. To je, co to je? To je pičovina! Chápeš, to ti... Tam je dole Estas, že? Tam budu muset jít. Co je pololo? To jsou nožíky, ne?
Jaké hlasování? Na co? Nebudu dávat build novou, vole, však jsem to tu dohrál. Teda zapl už. Zase jsem vejstnul Estos, protože jsem myslel, že prostě kostičkou zapnu ten vysávání těch koňců. No dobré, tak já jak mám zapnout to hlasování? Tak hlasujte, no. Já si chcete, tak já to dám znova, mě to úplně dělá. A pičo fate. Jestli budu hrát s fate, tak to bude challenge prostě to jenom dohrát. Ne, vole, ještě no dead. Ale kurva, já se budu jebat, takže jste tu tři v chatu, ne? Tak napište. Privet full fate. Takže to mám zapnout znovu, jako jo? Vy jste kokoti. 19 minut, vole. 19 minut. Ty vole, ty vole štěstí? Ale ne, chápeš, jak si deprivé, tak ty máš jenom 10 a ty neudržíš určité zbraně. Ne, to ne. Jestli budu deprivet, full luck, tak je, s tím, že nesmím umřít. Můžu maximálně dvakrát bych umřel, protože to jako nejde. To prostě nemůžeš dát, to je jenom prostě... Pičo... To ne, to nejde. Yes, indeed. To je deprivet full luck. Co to zrovna chujovalo? Tak co mám dát? Co tam mám dát, řekněte. Mám pokus jedna, ne? Jakože kolikrát jsem to musel, jakože... Ty vole, deprivet, vy mě jebete s tím deprivet. Dobré, hoši, víte co? Tak zrobíme to takhle. Já dám deprivet. Já dám deprivet a pokaždé, co budu muset něco vylepšit, tak rozhodnete vy, dobré? A dejte mi, jaký si mám na ten... Ten... Gift. Tak jaký dáme gift? Ale piče vole, no co to je? Kokoti. Já si aspoň ty životy si vezmu, kámo, protože jako vy mi podle mě Big Lord nedáte ani jeden. Vy mi budete dávat vlak a fate, to je všecko, co mi dáte. No, se schováš vole do domu, počkáš, jestli lívne arenu. Kamo, ale zase invade, no. Jak to bylo? Hej, ty, on je rychlý, on je spíšný. Ty čo? One hit. One punch man. To nepotřebuji toto ani, ne? Počkej, jo, bo vole, vy mi dáte zase inteligenci, tak asi to radši vezmu.
Kámo, tak aspoň toto mi nechte rozhodnúť, aspoň som si dal ten prsten, chápeš? Aspoň nieco. Ale ja som si vzal ten prsten. Nesel ten je. Pičovina, vole, už som skapal. Nebudu, čo to mám kokotí. Ne, vole, ne, fakt to nebudu restartovat, ne, tohle to prostě ne. Ale vylepšení. Tak mám to restartovat? Dobre, kokoti, vole, pičo, pojebaní. To přejmenuju, vole, na Control My Run. Čuraci. Čo tam budú mi tiež sa išlo tu, jak si... Ale ešte, že sa si kúpil tie oříšky, bo by mi jebol z vás. Yes, indeed. Musíš im posvedčiť dneska. Na poslední půl hodiny. Takže deprivet a větvička, jo? Ještě něco? Dobré, je to všechno, nebo ještě něco je špatně? Mám mu dát růžové vlasy, nebo? Co? Harry Kozy? Pičo, kozy, jo tak. A kde to je, pečky? Čest? Vole, v female budu, pičo. Ale tak už nedám hejry kozy, chápeš? Tyk. Ach bože. Dobre, nemusíte, toto nemusíte dávať, dobre, ja, co tam napíšete, to tam dám. Ja musím to tak hlasovať. Už ale tak musíme si pravidla ujasniť, jestli budete tohleto kontrolovať, tak skapu, a to víte. Takže, buď to budete kontrolovat, a bude prdel. A nebo... Pičo, vole. Pady, počkej, nemůžu dát takovou tmavou, vole. Já tam nějakou kávu, takovou dám. Mám dát celou černou, takovou hnusnou? Čo to bude hnus? Jak ji mám pomenovat? Dejte jméno. Uhlink. Dobré hoši, ale tak dobré, tak víte co, zrobíme to tak, že já tu hru budu hrát, projedu ji s tím, ale že vy budete kontrolovat, co budu robit, dobré? Bo vole, to tady nedám no dead, prostě to nejde s tímhle tím, vole, s uhlinkou, pojďte Big Head. Vole, s větvičkou, ale se přejmení na bílou. Dobré, jdeme dál. Stačí, hej? Bo budeme 2 hodiny vole robit ten charakter.
Jo, jde, vole, no jde, tady s tím. Dobré, jdeme. Mám větev, jdeme. Mám větev, jo? Mám větev, jdeme. Konec, hej? Dobre, jdeme. Já už to nebudu saltovat, jdeme, konec. Tak na co? Na co? Na co tu větev beru, piče, když ji pro... hned ji použiju? Co oni mě zastřelí? No dobré, tak počkej. Shinobi style. Prošlo. Piče, teraz to. Ale ne, kámo, ne, ne, pozor. On mě nevidí. Už si teda se nepodívám na zprávy, mám zapnutý telefon a jedu stealth. Ty piče, o. Ale já si nevezmu ten Estat, když jsem proměněn, nechápeš? Tak buď si vezmu Estas, anebo tam dojdu proměněný, vyberte si. Na tom hrobě? Nula úmrtí tam mám psané. Tak vyberte si. Buď modrý ten. Že nebudu se po to... Ježíš, no dobré. Kokoti. Ne! To nejde, kámo, to nejde, to nejde. Je mi to, ale to nejde. Co nemám větvičky. Zabili by mě a přece to nemůžeme udělat. Co to bude úplně málo? Boha Maria. Nebudu to je rozhovat, ale to nejde s tím hrobem tam dojít, chápe, že by mě zabil. To nejde, vole, to nejde, nejde to prostě. Proti, vole, 2 ze 3. Pičus.
Ještě depriver, vole, vy mě jebete. Co je pok? Od komentů, vole. Co je VP, co je POK, proč mi to neřeknete, prosím, má česky, vole, ty vaše slangy. Řekni mi to normálně, ne? Dobré, já jdu pro ten Estas. Ale co je POK? Vole, kokotí, skurvení. Uhlinka. Dobré, rozhodněte, co vylepšíme. A já jdu pro ten Estas mezi tím. Mělo by být nějakých, asi myslím, že 5 vylepšení možná. Nebo 4. Každý vyberte jeden. Tak počkej, POK meaning. POK is a free letter acronym. Pediatric Oncology Group. Pediatric Oncology Group, to je to, co jsem. Aha, jo, something cool. Aha, aha. No, tak to jsem já už, to jsem já jsem POK. Pičo, to bylo cool jak cip. Ty vole, já jsem ale spadl, já jsem se díval na ten chat. A ne, mě by jeblo, chápeš, taká smrt. Lifelink, vole, to mě kurví. Takže, co to tam máme psané? Takže Vitality. Vigor, vigor. A ještě jedno. To je pojď, Kuba, rozhodni. Vitality, vole. Vitality, když jsem nahý, vole. Když jsem nahý, tak mi dáš Vitality. No povedz, Kubo. Ne, vole, proč bych měl jít spely? A tak dej, dej, mě to je jedno, já dám co chci. Autotune. Zabugovaný bonfire. 313 stříbených stříkaček. No, zapal to. POK. Je slovo, chci. Ale když si napíšeš POK meeting, to je ten pediatric onkology group. Já jsem si mi koupit ještě jedno pivo. No nic.
jebat tady se všema animákama. Pež ten štít na zadech, co mi můj bratříček ubil. Táto je kůň. Uhlinka jde zachránit svou rodinu. Hej, přestaňte ty slangy, vole, já jsem z toho dojebaný, jak cít. Pičus, dozad! Čiče spraskne koně. Ty chceš cash? Já nebudu na Perion. Ale zase jako může to být hecování, ale ať je to reálné prostě. Protože někoho prostě nejde dát pery, chápeš, že prostě Wardovi nedáš pery a pery nemůže dát zbraním, které jsou prostě Ultra Greatsword a tyhle ty věci. Tomu nedáš pery, to nejde. A kdyby se snažil, kolik bych chtěl, tak to nejde. A tu tady mi minule drop potom. Tady ten ad. Ty čuráku pojebany. Vole, uhlinka. Teraz mi nedropl nic, kdybych měl lak, tak mi dropne. Nejde. Ježí, jsem se propadl s škvírou. Co tam píšete? Dobro, bo. Co to jsou za nápady, vole? Kdo ti to poradil? Tak tohle to jsem tady, prostě turma jsem běžel tolikrát. Tolikrát jsem se pokusil, že si dám třeba, že neumřu, ne, vole, nebo takhle. A vždycky jsem skončil u toho skurveného Crystal Sage. Prostě první třetinu hry po, jak se tam jmenuje, Farum Keep. Ale to jsem prodal tolikrát, ale od Anor Londo vždycky to skončilo buď v tom Road Sacrifices, ale u toho Crystal Sage, nebo v těch skurvených katakombách. A když ne, tak Aldrich. Jako krom toho, co jsem prodal, jakože jsem měl všechny tři konce. Ale pičo. Kde je ten chuj? Hej! Zapomněl jsi něco. Jeden tě palíček po hlavě. Noši, já si myslím, že máme dobrý progres. No weapon, ale ne, vole, to vůbec, ale to nejde, chápeš, no weapon, vole, no death, zade privet. A ještě mám attunement a vitality, když jsem nahý. Ne, ty vole, viděli jste to? Čurák. Takže já můžu si potom koupit aspoň ten chain armor. Co? Pojď ty chujovare, má to celý večer.
Jo, můžu jinou zbraň pomůžeš, ne? No ne, teďka to ne, vole, teraz jakože, teraz ještě ne a potom jako. Hej, ne, vole, Fortnite, ne, já se tam dostanu, co ti jebe? Počkejte, já si musím zapnout, až se mi nezasine obrazovka. Protože vidím ty komenty na mobilu. Spořeš obrazovky. Že to je vypnuté. Kaj to je? Hoši, jak si nastavím na Honoru 9, aby se mi nezasínala obrazovka? Aha, už to mám. Nic. Nikdy. Dobré, nic. V pohodě, jdeme dál. Jo, už jdu do piče. Hoši, tohle to se mi bude hodit. Když počkej, to je Rafa Jen, to asi ne. Jak 31? Ty vole, to je, já tu skápu, já skápu na tom kokoto vyskopím. Pojďte sem, kokoti. Čuráci, ne? Ty vole, pryč! Kuš, mám kuš, Lukáš, co ti to říká? Čo fakt mi dělá? No dobré, tak jestli já to zrobí radost. Kamo, ale já tu skápu tady na tom chujově, já už to vidím. Počkejte, už, já se musím jít vychcat na to, já jsem vypil celé pivo a se musím jít vychcat, vydržte mi chvíli. Dobre, jsem tu. Kámo, já ho nedám, já skapu, jak, ah, bože, ne, já umřu, chápeš, já to restartuju kvůli tomu. On má to kopy skurvené, ne, tady nemáš harakiri, či jak se to jmenuje, Sekirovi, že mu na to šlápneš. Piču, o, jak se dívá, o, jak se dívá. Ne, kámo, Rencer, ne, ani chuj. Čo
Čili je vám jasné, vole, že Dancer mě zabije. Ne, kamo, ne. Jako dobré, hecnu Dancera. Ale s tím, že tam můžu skapat, že prostě to jenom dám. No já budu, ano dobré, kopii ho zabiju, až jak půjdu zpátky, počkej, ne, že otázka, jestli přežiju toto, počkej. Ty skurvené psy musím, vole, zabít tou. Vidíš, jak jsem mu najebal? Nemůžu dát dva na jednu, to nejde, vole, to je opět jak cip. Ale tady toho zabiju tež, o. Oh. Ne, on to přežil. Počkejte, já si pustím k tomu nějakou hudbu. Nebo jak si ho se skurilo celé. Do piče! Ne! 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 O, jak běží po věku kutí oba dva! Do piče pojebane, ne! Nemám ani item, teraz vrátí. Ne, já jsem nevečnul SS, to je kokot. Ne! Ty pičo, ne! Ne, ne! Ne! Ne, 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 to kurva, ne, to kokot kurva nejistě, bude. Ty čas a hudba, no co, ještě kecta, vole, já nemám estas. Ne, ty pičo, ne, já jdu pryč, já to jebu. Já se jdu hilnout. Druhý pokus. No nic. Kámo, však to nejde, chápu, že já se nemám nějak bránit, vole, však to dřevo, já když se bráním, tak u toho ublíží ještě více mě, vole, bo třísku dostanu z toho. Jo, dobré, tak já jdu na toho skopím hned asi, vole, to jebu. Ale ne, ale, no, ale ne, prostě ne, kámo, to ne, to ty čo... To je žádný jak štip, chápeš? Že to depi, vole, uhlínka, vole, hlava větší jak zbytek těla. Pičo, dosah 2 cm. Ale jdu dobře, kam? Teď jsem si dal dobře, pici, že? Sračoval. Dal to mi vzal život.
Čo, ako tu som. Co to zase je za překvapení tohleto? To je další, o. Je to bere tak, to je zase výka zbraň. Já už nevím, jak se to ovládá vůbec, tyjo, ta hra. Já úplně zmatkuju. Já vůbec nemám osvojené ovládání. Co to se změníš? Jo, že tady, ty počkej. Dobre. Hej, hoši, ja tu skápu, ja to budu restartovať tu, ja to viem. Čo, 56, vole. Ja mu vezmu tak 20 a ešte mám dosť, tak vole, met... Ani ne mete, proste... Ty pičo, ne. Zbraně mám, vole, zbraně mám. Osm. Já nic nevidím. Co to je za kokotský útok? Chápeš, aby jsme všechny etlasy na tom čurákovi. To je kokotina, piče. Dobre, dal jsem to, dobre, dal jsem to a rozbili mi vole dva etlasy a ještě vole... Ne, ne, čuráci pojebaní, skurvení, vole. Kde se pojíš, válkaníčka? Chápeš, přímo do toho skočím, čurák! Jeden estas, vole, a tory... No! Mě dojde stamina, skurvena, palice pojebaná. Pičo. No estas run. No ještě jde na piču. Chápeš, že to mám jít s jedním estasem? Bez estasu, co s jedním? Bez. Jak jako no run run, co to zase? Můžu použít ten Broadsword, pity hoši, můžu použít ten Broadsword? Jako, on bude mít lepší artwork. On bude rychlejší, jakoby ty komba budou rychlejší. Change up, I'm on now, goddammit, I don't came up.
No, tam na to psa tu zamieš. Zamieš tu na to psa. Kokot. Kokotina. Pojde flex. Jdeš. Ty jsi čulá, normálně jsi pičo. Skurvy synu. Ne, já jsem to viděl, jak mi kousne. Ty, ne, já tam skapu, hoši, hoši, já jsem zabil toho s tím kopím. Můžu se jít hilnout a zajít tu znovu. Já tu skapu. Já vím, že tu umřu, vole. Tamten má, vole, sekeru na kopím a tamten má sekeru v ruce a tam je ještě jeden pes. Když to budíš, na něho hodím bombu, to, jo, ale... No, tak abych neumřel, no dobré, tak abych neumřel, já se jdu healnout. Ale toho s ním kopím jsem zabil. Hoši, zabil se, udělal jsem to, co jste chtěli. Zabil jsem ho. Hrajeme No Dead. Zabil jsem ho. No dobré, já ho zabiju znova, hej? Teraz mám meč, teraz to pro lepší. Dobré, já to beru. Chápeš, že aspoň jsem si zase trošku více osvojil ty movementy, takže to půjde o něco lépe. A teraz mám broadsword, takže... A můžu ho jít vylepšit, nebo ještě ne? Bo mám dva titan shardy. Tak jo, můžu jít vylepšit ten meč, nebo ne? Pičo, tak se rozhodněte. Vylepšit meč, nebo ne? A ten chain armor si můžu koupit, aspoň na hlavu, nebo aspoň na nohy? Můžu aspoň něco? Aspoň ten armor? Aspoň až mi po nohách, tady já mám slabý kotník, víte? Takže co? Armor? Co znamená ta dvojka? O, dobře, tak já jdu pro hlavu. Pičo, to je štít, vole, mám minus 3, když mě někdo ujebe, chápeš? Takže nemám, ani na hlavu si nemůžu dát nic, jo? No dobře, jdu pro helmu. Jdu pro helmu. Dva rovná se ne a jedna rovná se ano, jo? A vylepšení si můžu dát nějaké? Na hlavu, že? Taky kokot, ty ne? Však jsem ho zabil, chápeš? Protože když ho nezabiješ, tak ti dáme vitality. Aha, ty jsi ho zabil, dobré, dáme ti a tu nemeš. Čo nějací skurvení, vole.
Welcome home, Ashenman. Speak thine heart's desire. Very well. Then touch the darkness. Ale vítajte, kámo, vítajte pičovina, chápeš? Tak co si mám dát? Atunement, dobré, dám si atunement, dobré, dám atunement, jo? Můžu být ten, tak co, vyber Lukáš, vyber, rozhodni ty. Rozhodni. Ty čo, vyjdou tři hoši, tak vyber, každý vyberte jeden, každý vyberte jeden. Dobré, tak jeden luk. Co dál? Atunement. A Kuba. A ty? Hoši, dejte mi aspoň jeden strange, vole, ať odbírám prostě, hej. Aspoň jeden strange. Jo, luk jsem dal, mám jeden luk. Jeden atunement. Pičo, ani kokoši spormadí. Čo na to? To je takové skurvené vylepšení, vole. Ne, oříšky mi dochází, vole. Ne, nervy mám. Ne, já si nestěžuju, to je v pohodě. Kámo v robotě, hej, ne, to ti povím potom, to nebudu říkat na stream veřejnosti. To potom povím. Vylepšení, vždy to vylepšení, jasně, jo, to je pravda. Dělej se na to, o jaký jsem naskillovaný. Ty pičo, o jak ho valím, vole, inteligent. Pičo, není šance, vole, o. Dagger, chápeš? Jedna ze tří zaznáců. Na co? Ne, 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 ani ne, ne, pičo, ne. Vole, ta palice je tak skurvená a vole, ten dagger je 8x kratší, chápeš? Proč bych to dělal, proč bych si stěžoval život? Koryli, jako s dagrem mám zabít tam toho, jo? CPPG, CPPG. Čuráci pojebaní, hej, ještě je věc, dobré, dobré, ale nas, co pičo, že to nemůžu použít ani, vole, však 65 plus 23. Ale backstab mu nedám, chápeš? Poši CPPG, no mé, prosím. Čau. Jsem z toho smutný, vole, hej, to mě, hej, mě, já jsem na prášky, vole, to jsem na začátku hry. Dobrý.
Jedna. Pičo, vole. To je na hodinu. To je miniboss. Zase nedosáhla ani. Ne, ne. Ne! Ty piču. Ne! Hej, hoši, ten Dagger je těžký, jak cíp, však to nejde. Piči, to je piči, kamo, já bych ho měl, já už bych ho měl. Ne! Ne! Ty piču, ne! Ne. Stamina, aha. V té hře je stamina. Ještě půlka, vole. Ne, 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 ne. Ty piče, jestli mě trefí, tak je po mně. Dobré, jdu. Jdu. Dobré, můžu použít Bastard Sword, anebo musím jít s tím Daggerem. Co? Můžu brát? No ne, děkuji. Dobre.
Waste. Je to jasné, viděli jste to? Mimo tam vajce uhryzl, to je bych byl chlap. Co to je? Štít. To je štít chtění, ne? On dává větší ten. Ne, to je Eagle Knight. No, nebat. To je, nemám na to Strange, abych to používal. Mhm. Ty vole, taky volhek. Jdeš, chuju? Chtěl jsem pokus jak cip, ty vole. Tak to se nemusí jít, nebo tak mám zajít zatím? Asi jo, že, když už tu jsem. Heavens, she was already dead. You can keep the ring. Mám jít zatím tím nebo ne? Postavený, vole. Ne! Tyče, bychom tu skapali oba, ty jsi kokot.
Ty péro, brachu. Ty si čurák pojebane. Tak potřeboval něco, co když někoho zabiju, tak by mi to dalo ten život. Cože? Ty čuráku. Nemberu, já musím sbírat, ono schapu, že? Čo, já nemám home one born. Ty jste, ne. Ty pičo. Tam skápu. No jasné, ale chápe, že oni se za mnou rozběhnou a já tam nerestnu? To jsou ti skurvení čokly, pije pojebáně, ne! Co je čuráci, co je pičo? Na to.
Ty pičo, ne! Ne! Dobré, jedu, ale však to jenom dramatizuju, ne? Dobré. Dal jsem si Goldplan. Ne, nejdu Dancet, nejdu. Já vím, o čem chcete hlasovat, ale Dancet nedám, to by skapal. No nebo dobré, tak říkám, dám Dancer, ale... S tím, že můžu restnout. S tím, že můžu umřít. Vyberte si. Buď můžu umřít, anebo... Buď můžu umřít a dám Dancer, nebo jdeme dál. Pičo, ty jsi koko, ne? Zde, kde mám dát Dancer? Jako dobré, tak zkusím to, ale vylepším se. Zajdu se vylepšit, dobré? Dobré, Dancer. Tak rozhodněte, co mám dělat. Řekněte to, napište to. Dohodněte se na té jesku a napište to. Že ho byl Dagger jako kočina chip. Co ho požívat jako často jako Dagger? Dagger Dancer, ale můžu umřít. Dobré. Dobré, Dagger Dancer a můžu umřít, ale zajdu se vylepšit. Zajdu se vylepšit Dagger. Dobré? Tak hlasujte. Dohodněte se. Přijmu vaše výzvy. Ale říkám Dancer, ale můžu umřít. To je piče, jedna smrt, vole. Dobré, víte co? Tak já zkusím jednou toho Dancera, no pokud umřu, tak jdeme dál, dobré? A jdu se vylepšit, lebo mám 5000 konců. Čurák. Lukáš ten celá neviděl? Tak pojď píšeš, že je super hard. Tak kokot. No dobré, tak jdeme dál. Lukáš to bez tak viděl, si teda hodil spoiler. Sorry, kámo.
Jde to hodně slyšet, mám to stěšit, nebo... Ty pičo, ne, ne, já musím porazit strom, abych měl ten transportion kill, takže nic. Hej, to jenom teraz jsem poslouchal, jako teraz, jinak fakt nic. Duši si mám nechat nebo prodat? Pičo, vitality hoší. Tak co si mám vylepšit za zbraň? Broadsword? Na Astoru potřebuji fate. Řekněte, co si můžu vylepšit ovšem. Řekněte, jak jako často, kurva, co tam máte za plány? Pojedeme na fejt? No dobré, tak domluvte se. Já jsem nikdy na fejt nejel, nikdy. Můžeš si koupit třeba kalhoty nebo rukavice? Pičo, jste kokoti skurvení, vole, štít. Takový vejst, takový skurvený vejst. Že nemůžu si koupit rukavice, kámo, aby lepší si štít. Přes 53 na 58. Fajn, jako seriózně si mám lepší štít dříve. Čo, já můžu... Takže je dřevěný štít, jo? Hoši, vy mě skurvíte jak cít. Dobré, mám ještě 3 titan shardy. Můžu vylepšit ještě zbraň, aspoň jednou? Tak co mám vylepšit, vole, Decker nebo ten Broadsword? Nevím, jak tam bylo. Dobré, vylepším ten Broadsword, hoši. Já to potřebuju. Dobré. Tu duši toho Warda mám prodat, nebo to mám nechat? Ne, 5 vylepšení, tak pište. Pište vylepšení. Dobré, ještě dva.
Lukáš. Lukáš Urby. Pičo, výhod 5-2. Hej, hoši, Endurance, já mám Endurance 10, hej, chápete, že mám Endurance 10? Že jsem to mohl dát klidně senu vylepšení do Endurance, abych, vole, měl ten. Chápete, kurva, vole, že já se omáchnu jednou mečem a nemám staminu. Pičo, a vy fade, vole, hlavně, že ať je víra, vole. Vole, kokoti skurvení. Jo, dobré, však má fake, lepší než nic. No a co tu duši toho borda, prodat to nebo nechat? Či věřím to, že vy jste kokoti. Musím napít. Já bych si to nechal asi. Stejně jsi černý. Piče, skurvený pes mě zabije. Co tam tu na skurech leží? Ty, oni ho zabili. To bylo pok, že? No dobré. To jsme ale dobře.
si až pič. No ještě tak, jak budu takhle chodívat jako přes tu lokace, tak dejte nějaké téma, co rozebereme. O čem si budeme povídat. Pičo. Pičo, já nám jesede. Ale to víš. Ale to jsou věci, co nemůžu říkat nahlas, chápeš? Jsou interní věci. Ne, to fakt ne. No pojď, Suraku. Jak 90 jenom? Oh, bože. Piče, ne. Kurva, jak běží po mně, o. Pečo, Maro, nerob. Nerob. To je kokot! Jasné, hele vole. Thank you.
Pičus. Nemám, vole, staminu, vole, bo všechno mám ve víře. Takže na ABC je dobré. Tady na kokotky. A peče, jsem ho minul. Oj, jaký kokot, ne? Jedný čemu? Lek, já jsem věděl, že to zrobí, ale stejně. Beautiful. Vaši věř, upřímně, věříte mi, že to dám? To ne, to se nevyhnu. Ne, ještě ten Holy Knight. Ne, já ne, ne, ne. To skapu, hoši, to skapu, to ne. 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 Do Estasy, ne. Ne. Já na něm skapu. On je opět jak cip. Ani pere mu nemůžu dát. Kámo, já skápu, jestli na něho vezmu Dagger, chápeš?
Ale tady jde o to, že já skapuju a je konec hry, chápeš? Bych raději bral, vole, kdybyste mi to řídili, co mám dělat, než abych to smrt. Tento drop poprvé v životě. No, není zase, ej, ale ne, jste, že já, třeba jak jsem to hrál po třetí nebo po čtvrté, a borec si normálně, ale děje se, já se můžu resnout, tak to je v pohodě, jo, tak to dám, to je v pohodě. Ne! Piči. Ale do piče pojebané s tím. Já už se nedostanu nahoru? Ale ne. Ještě ten bomby hází po mně. Můžu si dát kalhoty třeba od toho Warcraft, ten Warcraft Trousers. Já tam zase... To zase půjdu. Já zase akorát skapu. Ne, jak zase? Čekaj, jsem ještě neumřel, ani neumřu. Ale zase jakože mi vezmu hodně životu. Opět ten čurák. Zase jsem se sekl od ty... Aaaaaaah. To zase město. Mám hand axe, kámo, mám hand axe. Thank you.
Čurac. S myší mě zabijou. Piče, nemám endurance, vole. Nic se mi neubral, chápeš? Takže dagger, jo? A můžu si jít vylepšit předtím, než na něho půjdu? Co? Já se zajdu vylepšit, jo? Ale tak já toho borca musím... Nehoši, já potřebuji endurance, ty vole. No dobré, a zbraň? Čudac. A můžu... A mám si teda vylepšit ten dagger, mám ho zabít s daggerem, jo? Ne, vylepšil jsem si dagger. A můžu si koupit nějaký kalhoty, nebo můžu si nasadit kalhoty, třeba tyto. Jaký život, vole. Dobre, piče, to beru dagger. Nemám strength, nemám endurance, ale mám vigor 19, kurva.
A 5, 13. A jdeme na to, no. Jako motivačku. Jde ten chuj nebo nejde? Pojď. Pojď. To je piča. Nevím, lebo jsem jí chtěl zase chcát po tom pivu. Tupej ale, čuráku. Co to, piče? Ty vole, jsem ona skapal. Že ten fight bude na hodinu už. Ne! Píšu skurvený dagger. 19 mu beru. 19, vole, kdybyš měl pěstma, tak mu beru víc. Mal co 4, co je vole? Pičo! Ne, ne! Kurvene, pery pojebane! Pičo, já to skápu, ne? Ještě si dá Esta, jste taky kokot vyjebany. Ne! Hoši, ne, to je kokotina, vole, s degrem pojebaným. My nemáme stas, chápeš, já nemáme stas. Ne! Piče! Ještě ho to léčí, hej, to je pičovina, vole, já jdu pryč. Pičov.
Už teď jsem skapal, vole, už teď jsem skapal. Kámo, já ho degrem nemůžu dát, chápeš, to prostě nejde ho dát degrem, ty vole, já mu beru 19 a ještě ho trefím na každý čtvrtý pokus a on si dá STS a dá si tam ten spell, co ho healuje, chápeš. A pokaždé, když máš štít v ruce, tak ti dá pery. Já nemůžu si ten MP odebrat. Ještě vole nožiky. A furt má pičo ten meč, ne? Ne, zase to pery, pičo, hej, to je kokotina s tím degrem. Čuráci, vole. Pičo, fate. Endurance 0. Zas! Vole! Pičo! Protože ti na pery pokaždé ten čurák. On je těžký, vole, tak si to zkus degrem, vole, když máš strange 10. Ne, pičo, to nejde, chápeš, to nejde. Omu to je prostě jedno, že do něho jebu, chápeš? To nejde, kámo, to nejde, to prostě nejde. Nemůžeš ho zabít, vole, z Tegren. Čurák pojebaný. Dobré. Co je pičo, čuráci? I feel I'm the only one. Jsi zmanem nabíječku zničil, vole, jak jsem tu s tím jebnil. Co teraz?
Co si zasloužím za vylepšení? Dobre. Povězte mi. Kamo. Čo, Vigor byl před chvíli. Vigor byl před chvíli. Vigor byl teraz, do prdele. Teraz byl Vigor. Chápete, že už vylepšení mám teď jenom jedno, lebo to stojí 2000. Dobré, beru Vigor 20, vole, ale příště jdeme Endurance. Vole, udělal jsem přesně, co jste chtěli, zadl jsem ho, vole, s tím. Připoužiju štít, vole, však ten štít na physical ten. Pokrytí, ale špatný bonfire, 58, chápeš? Ale dobré, ale hoši, já nevím, jestli víte, ale v téhleté hře je určitý bod, kde ten atribut už nemá význam. Jo, dejme tomu strange, ve 40 je max, a pak když jdeš do 80, tak za těch 80 vylepšení je to reálně, jak by si zvolepšil, dejme tomu nějakých 15 pouze, protože tam je prostě křivka a čím víc máš, tak tím méně dostáváš. Takže tam pičo Vigor prostě u 30 bude hovadina, už chápeš. Tím bedem, vole, na vás. A ten strom, vole, fakt mám porazit strom. Jsem v klidu. Ne, vole, s Degrem na strom. To špatně, hoši, to je úplně jiný level prostě toho Dark Soulsu, to je úplně, to je v piči prostě, když jdeš na Fade a na Vigor. Vole, ne, nebudu se jebat prostě se stromem. S Degrem, chápeš? To nevaj, já si vezmu Broadsword. Na bose si vezmu, co chci. To si budu dělat kámoše. Ne! Ne! Čuráci, ne!
Proč nemůžu dát dva naraz, vole? Jsem se tam buknul. Dobrá, už mám větvičku. Ty jsi ho nedal? Pičo, dejka na něho, kámo. Chápeš, že ten ti dá pecku a skapeš? Well, it's too late now. I seek word of the Knights of Katarina. Fight by your side. Já tam vejdu a já skapu na jednu ránu.
Že si to neskočím také po mně, chápeš? Tam, že? Skončíš? Tak mám to vypínat zítra? Nebo Lukáš, by se bude cítit ještě. Bo chápeš, bo kdybych to neměl stream, tak mi nikdo neuvěří, že to dám no dead. Čau, měj se. Díky, že jsi přišel. Dobre. Oj ty čuráku. Takový bejt. Že toho musím splnit ten quest, chápete? Protože jestli pojedeme Fate, tak já potřebuji tu čupku, co vám bude prodávat ty.
Dobré, hoši, co vylepšíme? Takže Vigor, jo? Welcome host. Very well. Then touch the darkness within me. Take nourishment from these souls. Tak jde, Vigor, dobré, dávám to do Vigoru. Když si to dám teďkom do Vigoru a zabiju ho Degrem, můžu si dát Endurance? Díky, snažím se. Snažím se, ale je to těžké, chci. Jako ten fialový mi dal zabrat hodně. Já musím koupit ten klíč, abychom měli tu borku, víš? Vigor. Kamo, Degrem. To jsou... To je hard, jak chci. To je hard, to je... To je hard, hard, strašně to je hard. Jako u toho stromu je sice těžký, ale nemám tam takový strach, jak jsem u toho fialového. To musím uznat. Uvidíme, co to bude, počkejme si.
Ty vole, by mi to vzalo vigor, ne? Však Dark Souls je hard sám o sobě, ale tak... Já to chápu. Nejhorší jsou ty pičusy, co tu jsou. Ta druhá fáze už je v klidu. Jsem se nedostal tak na skurvení do té situace. Tak je to jen. Kdyby ti kokoti se aspoň nesnamovali. Ne. Nic. Potřebuji tu ruku. Dobré, ne! Čurák. Pojď se tu spavruj, jo, ti kokoti padaj, vole. Zase jebne. Pravilo to. Čekaj se. Potřeba, aby spadlo na pravilo to. Daj mi ten loket, daj mi ten loket. Kurva, neuhodí. Teraz, stavej. Výborně. Kaj má další velice vepředu? Pěč. Pozme ty chuju.
Ne. Pryč. A ne, ne. Dobré. Dobré, v klidu. Je to doma, už je to doma. Dobře, zkusím. To mi dostane jenom od čeří. Zvykle by mohl mít 25. Ty roli potřebuju, dám to do toho Endurance, za příště to můžeme na to sebe vyborit. Mám plnit ten quest a osvobodit tu borku, která mi prodává ty
Miracle, nebo se na to vysrat. Špatný bonfire, ale ne. Nevadí, dojedem. Nemožné se stává možným. Takže máte plány jako mi dávat fakt miracle, jo? Že to se vůbec nedíváš. Však jdu ten quest plní, vole, abych osvobodil. Však tam je ten klíč, hoši, když vy půjdete tam, kde jsou ty větve, kde třeba ten obr, tak tam je jaký Faithful Ash, nevím, z takového.
A to když děláš té borce, se ve Firelinku, té staré, tak ji se rozšíří inventář a tam je jeden klíč a ten klíč je k mříži, jak máš ten kanál, kde je ta velká krysa. Tak tam to otevřeš a dostaneš se tady, tam dolů. Říkám, ten klíč musíš... Tam, kde ten borec po tebe střílí. Čest, Kuba. Nedávaj pozor, Vlaše. Kdyby jste nesledovali, tak víte. No, ten pistol Ashi dáš. Tady borec. Počovali jste amatoři staři. Vaši Road to Sacrifices. Skurvená lokace, jak má být. Tolik mi to obralo, chápeš, takový full damage. Já ty s ním furt hraješ. Ale na to nemám strange. Já ani dexterity. Já to psal Lukáš, já myslím, že to psal Kuba, sorry.
Já jsem vyjebal všechny pa... Ne, já jsem vejst... Ale opět, jak chci tuto. Čak měla spadnout dolů už. Nevidím, pičo. To jsou Tvindegry, dívejte se na to. Já to bych potřeboval. Strašně hodně dexterity. Já nemám nic, co bych po ní chodil. Pičo, pět jde po mě, oh. Kokotí, skurva, nepojem ani. Ale ne. Dobré, jeden spadl dolů. Jeden je malem zabil a druhý jde po mě. To piče! No jdou všichni po mně. Ne, to nemám, ne, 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 musím jít zpátky, já musím jasnout. Těma dveřma neprojdou, ne? Že vy vůbec nevíte, co se děje.
Dostal jsem Estas za odvahu. Ne, tam je ještě jeden ten a tam jsou psi do piče. Ten je kursorová, tam má červené oči. A ti psi jsou dva. Pojď. No je dobré, další pohled vylepšení. Že my jsme nezali vylepšení od toho borce ještě. Dobrá, hoši, tak jedno vylepšení zdarma. Pojďte vylepšení dávat. Takže asi vylepší Dagger nebo Broadsword. Co radíte? To je v piči. Dobré, a spoty? Jsou dva. Vigor?
vezmu ten Vigor na 24, vole. Dobre, dneska to palím, ešte dáme zítra ďalšie pokračovanie. Ja som vylepšil ten Vigor, pretože tak je to treba, no, abych neumřel. Keď u Aldriche to bude stejne jedno. To bude třeba stamina zase. Dobre, dneska to palím. Vidíme sa ešte zase zítra. Tak sa majte.